sepisují petice. Nejvíce naštvaní jsou lidé ze Skorotic, Vaňova a Dolního Střekova. Tady všude se buď zrušily linky nebo ubylo spojů. A lidé se teď s obtížemi dostávají do škol, zaměstnání i k lékaři. Ústí nad Labem zrušili třetinu ranních a večerních spojů a to se některým cestujícím samozřejmě nelíbí. Ostře s tím nesouhlasím, protože to je nepříjemný, nefunkční a je to udělané tak, že prostě se sem dá těžko dostat. Je to strašná mizérie, to vůbec. Není žádný přípojení, když chcete přestoupit, tak nemáte šanci vůbec. To není dobrý pro lidi. Jenže městská kasa je prázdná a tím, že se zruší desítky spojů, ústecký magistrát ušetří ročně až 15 milionů. Pokud nechceme zdražovat jízdné MHD, tak musíme úspory hledat v horském provozu. Jenže tady město tvrdě narazilo. Lidé začali houfně sepisovat petice. Během pár dní na nich přibylo už stovky podpisů. Na dopravní podnik dnes a denně volají rozčílení cestující. Jak moci od 1. září obtížně cestovat v Ústí, o tom jsme se přesvědčili společně s maminkou Ivou Vlkovou. Dříve její syn jezdil ze školy domů přímo linkou. Maximálně do 15 minut byl doma. Přímý spoj ale zrušili, aby každý den zažívali závod s časem. A pokud jsme zrušili 15.11.1, tam máme na přestup minutu. Technický přestup nakonec zvládli, přesto domů dorazili za více než 30 minut. Cestování se jim víc než dvojnásobně prodloužilo. A kdyby nestihli přestoupit, další autobus by jim jel až za hodinu. Já si myslím, že šetřit by se mělo ale správným směrem a tenhle směr není správný. Magistrát ale naštvaným cestujícím vzkazuje, peníze nejsou a nebudou. Zatím se žádné změny zavedených směn organizovat nebudou. A tak asi cestující nezbývá nic jiného, než si pořádně nastudovat jízdní řády a